Vidím dobře? No to snad ne, vole. Ty kluci, co pomohli otci v Gorce. Tak jsme tady. Tyhle lidi vás odvezou. A dělej, není moc času. Aha. Mám hodně štěstí, omíc. Rád vám pomůžu. Rolf. Plezte si dovnitř. Rolf, je to Rolf. Ty vole, jsem v kufru. Dobrý, prosím vás, zasaděte do toho nějak. Já se snažím, vole, tady prostě, jsem moc tlustý. Víš, ty hajzle, skoro mě ujel. No, ty nastupuješ pomalu. Tak jo, vyrážíme, držte se. Tak to nebude čipnuté. To asi ne. Nebo že Ryan se tady pokoušel o humor, koukám. Robo, where the fuck did you just put your hand? Hey, where else can I put it? Oh, just move it somewhere, okay? Fucking hell, there isn't anywhere. For Christ's sake, keep it down. We're supposed to be inconspicuous here. You better not ask where his other hand is. Hey, poslouchejte vy tam vzadu. V rádiu říkají nějaký špatný zprávy.